tudy, tak bychom se měli dostat na ulici. Dořiti, policajti! Stát! Policie! Nemáte kam utéct! Skoro mám. Zdrž ještě chvilku. Mizíme, Rito, pojď. Hej, blbče, kde to vázne? Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď. Do hajzlu, fízle. Nic se mnou A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej. Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Můžu pro vás ještě něco udělat? Užijte si svůj návrat. Thank you.
LA. Classic music for a classy city. Empire Classic Radio.